Řidič vnímá chodce jdoucí po chodníku, do hlavy jim ale nevidí. Jeden z chodců náhle odbočí směrem k přechodu. Dohá je chodec. Pustím ho? Nepustím? Musel bych prudce zabrzdit, nestihl bych to. Dívá se na mě, vidí mě. On zastaví. On musí zastavit. Jak dlouho trvá řidiči, než se rozhodne? Půjdu po přechodu. Mám přednost. On zastaví. On musí zastavit. Vzdálenost vozidla od chodce je 14 metrů. Jede-li vozidlo rychlostí 50 km v hodině, pak jeho brzdná dráha činí právě 14 metrů. Obvyklá reakční doba řidiče je 1 sekunda. Za 1 sekundu ujede vozidlo jedoucí rychlostí 50 km v hodině také 14 metrů. Celkem řidič k zastavení potřebuje 28 metrů. V momentě, kdy chodec vstoupí na přechod, je vzdálenost vozidla již jen pouhých 7 metrů. Do srážky zbývá půl sekundy. Je tedy nevyhnutelná. Jak je to správně? A kdo by vlastně zavinil nehodu? Na přechod nesmíš vstoupit bezprostředně před projíždějící vozidlo. Před vstupem na přechod se musíš přesvědčit, že ti jedoucí vozidlo opravdu dává přednost. Pokud vozidlo před přechodem nezastaví, nezbude než ho nechat projet. Při přecházení se rozhlédni na obě dvě strany. Je to tvá povinnost. Nic nejede. Tady také nic nejede. Můžeš tedy bezpečně přejít. Absolutní přednost chodce na přechodu je mýtus. V případě srážky je vždy ve výhodě vozidlo. Pamatuj na to. Zastavení na přechodu, projetí vozidla a rozhlédnutí se zabralo našemu chodci pouhých 5 sekund. Opravdu tolik spěcháš? Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.